Ahoj děti. Pojďme pokračovat na straně 43, nadepsané C13. Tato strana je věnovaná nakupování druhým cvičením. Tak, pojďme se podívat na další slovní úlohu o nakupování, než začneme číst úlohu, co začneme číst dřív. Ano, zadání. Tak prosím přečtěte. Ano, čti. Spočítej a napiš. Tak nyní budeme číst zadání, ale slovní úlohy. Tak pojďme společně. Karel má 18 korun. Barunce kupuje žlutý tulipán. Kolik korun má po nákupu? A vidím, že na konci je otazník, čili je tam otázka. A otázka To je něco moc důležitého. A já si to potrhnu. Tak. A vy máte ale se slovními úlohami už svoje zkušenosti. A dobré zkušenosti. Takže si myslím, že máte odvahu k tomu, abyste tuto slovní úlohu dokázali vyřešit samostatně. Prosím, přerušte si video a za chvíli si ho zase pustíte, až to vyřešíte a porovnáme si řešení. Ano? Tak. Výborně. Pustili jste se do počítání a počítali jste, kolik korun má po nákupu. Myšleno Karel, no ale kolik Karel má peněz. To máme tady. 18. Tak můžu i hned začít tvořit příklad. 18. Dívám se do znázornění v peněžence. 10, 8, 18. 10. Jo, tady také 18. A tady taky 18. Všude má 18 korun. Barun se kupuje žlutý tulipán. Informaci o ceně žlutého tulipánu samozřejmě najdeme tady v obchodě, na tom pultě. A já vidím, že u žlutého tulipánu je cenovka s osmičkou. Takže stojí 8 korun. A když kupuje, tak těch 8 korun musí zaplatit, čili je musí dát paní prodavačce ze své, ze své peněženky nebo měšce. Takže minus 18 minus 8. Kdo by nevěděl? 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8 jsme vyškrtali. Můžeme i tady. Tak třeba takhle, hele. 5, 6, 7, 8. No a tady... Hm, tak tady to jde jenom takhle. 5, 6, 7, 8. Všude zůstalo 10. 10? Je tady 10? 5, 3, 2, 10, 10. Takže 18 minus 8 rovná se 10. Nyní se vrátíme opět k otázce. Kolik korun má po nákupu? No a odpověď zkontrolujeme tady. Po nákupu má 10 korun. Tak tady kontroluji, to jsme vyškrtali stejně. Tady máme něco jiného trošku. Jo, Trošku tam jsme nevyškrtali e, jenom ty drobné. tadyhle ty 5 koruny nechali a tady 10 korun. Dobrý tak něco máme stejné řešení, něco máme také dobré řešení, ale jiné a to můžete mít také. Celá slovní úloha hotová, já gratuluji, že ji máte v pořádku, no a můžeme pokračovat třeba třetím cvičením.